Dámy a pánové, vítám v netradičním prostředí Patrika Fridrichovského z Národního divadla Moravskoslezského v doprovodu této krásné a přitom umělecky cenné dámy. A pozor, interview je spojeno s lekcí etikety v Koreji. Mohu to tak říct? Tak možná se o to v průběhu toho natáčení pokusíme. Dobře, takže nejprve nám představte tuto krasavici, kterou jste si přivedl sebou. Tak tahle krasavice, já ji říkám osobně asijská Tony, protože je taková slavná divadelní cena, která se jmenuje Tony Awards v Americe, tak tahle cena je udělána na festivalu DIMF v jihokorejském Daegu. A je to vlastně hlavní cena toho festivalu, kterou vyhrá muzikál Phantom Londýna. No a že ji držíte ve svých rukou, znamená, že na tom máte nemalý podíl, mistře. To, že ji držím v rukou, znamená, že náš soubor, který na konci sezony odjel vlastně na ten festival, který probíhal v červenci právě v tom jihokorejském Daegu, tak znamená, že vyhrál hlavní cenu. Tedy nejenom já, ale vlastně všech 60 lidí, kteří tam odcestovalo. A ta cesta byla neuvěřitelná. Trvala asi 30 hodin. Jeli jsme autobusem, letěli jsme několika letadly, projeli jsme několik kontinentů a několik zemí, tak to bylo docela divoké a zvláštní. No a teď přichází právě ta lekce etikety, protože už když jsme si vyměňovali vizitky, tak už jste říkal, a v Koreji by se muselo udělat toto a toto, tak prosím pěkně, čím jste se setkali, co vás ty kulturní zvláštnosti, to my máme novináři rádi. Tak my jsme samozřejmě, když jsme jeli do Jižní Koreje, tak jsme o té zemi nevěděli vůbec nic, krom toho, kde leží a jaké je hlavní město. A vůbec jsme netušili třeba, jací jsou diváci v Jižní Koreji. Tady jsme zvyklí, že přijdou diváci do divadla, tleskají, když se jim to líbí, když se jim to nelíbí, tak tleskají taky. V Jižní Koreji je to takové zvláštní, že jsme měli plné sály. Bylo nám řečeno, dávejte si pozor, protože normálně na konci, když máme děkovačku, tak v Čechách se tleská, tleská, tleská a tleská, řve se bravo a padá několik opon. V Koreji se skončí ta hra, diváci slušně zatleskají, tak jako aby se neřeklo, spadne opona a všichni jdou domů. A oni říkají, prosím vás, nedivte se, nebojte se, to neznamená, že se jim to nelíbilo, to vůbec nic neznamená. No tak jsme hráli to první představení, tušili jsme, že nebude velký potlesk, že to hned skončí. Když jsme se už po pátý děkovali, tak jsme pochopili, že ten náš muzikál se jim hrozně líbí. Tak to je taková zvláštnost. Tak se to nakonec taky potvrdilo. No a jinak, s čím třeba jako, já nevím, jídlo, nebo starost o umělce, faninky třeba korejské, podepisovali jste nějaké dívčí tlapičky? Korejci mají velikánskou zálibu v mobilních telefonech a já bych dokonce řekl, že tam platí pravidlo, čím menší Korejec, tím větší telefon. A ty úplně nejmenší jihokorejské dívky měly ty velikánské telefony a všichni se s vámi hrozně rádi fotí. A mají hroznou radost, že potkali někoho, kdo v tom muzikálu účinkoval. Což bylo zvláštní, protože oni se fotili opravdu s každým, kdo tam hrál. Což u nás taky nejsme zvyklí. Takže to nadšení a přijetí bylo opravdu úžasné, bylo to nádherné. Uhum. A potom ten večer, samotný večer, to jste se museli cítit jako na Oscar, když jste to přirovnal k Tony, což je mimochodem ta cena, o které se přímo i zpívá v muzikálu Producenti, ano, jestli si dobře uvědomí, Tony, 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 no tak to už musí být tedy něco. Tak nikdo z nás tady nebyl na ten slavnostní večer oblečený jako Chrysler Building, jako ten režisér z těch producentů. Ale je pravda, že to byla naprosto neuvěřitelná show. Já bych řekl, že Jiří Bartoška by mohl závidět. Protože nás vozili po celém městě v limuzínách, před námi jeli ochranka, bodyguardi, byl tam červený koberec a opravdu to bylo velké. Mm-hmm. Konec konců Jižní Koreje je stát, který má 50 milionů obyvatel, jenom to samotné město má 3,5 milionu obyvatel a to přijetí během toho večera bylo obrovské, protože samozřejmě ten příjezd v těch luxusních limuzínách, ty značky si nepamatuju, ale byly to opravdu velké limuzíny a ten výstup na ten červený koberec byl přesně tak, jak diváci znají z Oscarů. Tak takhle nás vyexpedovali, vlastně nás, české herce z Ostravy, nás vyexpedovali na červený koberec. To musí být povznášející pocit. No, přiznám se, že jsem se cítil, když mi bylo 18, tak jsem se rád koukal na MTV a cítil, jako říkal jsem si, to by bylo fajn být někdy jako rocková hvězda. A tomu ještě přejdu, vlastně když jsme celý ten večer jsme vlastně absolvovali, tak ten byl celý v korejštině. Jsme nerozuměli ani slovo a říkali nám, no možná byste mohli nějakou cenu vyhrát. My jsme si říkali, no tak to nám říkají, protože ze slušnosti. Jenomže ten celý večer byl taky jako plízát, už to vypadalo skoro, že bychom jako měli být zařazeni do nějakého kategorie, jak jsme nerozuměli, jak jsme nevěděli, co jde a ukázalo, že vyhrál někdo jiný. Jak jsme říkali,
no tak asi jsme nic nevyhráli, tak ale byli slušní, pozvali nás, asi to bude hezký celý ten večer, jsme si užívali. No a pak přišel úplný závěr pořadu a najednou řekli Phantom of London, řekli to anglicky, to jsme rozuměli. A najednou se z celého toho sálu vlastně rozpršely konfety a ty kameramani a televize nás všichni hnali na pódium. No a v ten moment jsem si byl na té MTV a cítil jsem se jako roková hvězda, teda nejenom já, ale režisér Lumír Rošovský a Pavel Bár, spoluautor muzikálu, a vlastně celý ten 3,5 tisícový sál stál a vlastně my jsme měli přímém přenosu pro těch 50 milionů diváků, jsme měli děkovnou řeč, tak to bylo velké. Jen o tom slyším vyprávět a už je prostě to povznášející. Já doufám, že i naši diváci mají tento příjemný zážitek. A teď ještě prosím pěkně v závěru takovou maličkou pozvánku a pro ty, co neví úplně přesně, protože nám většinou něco říká Phantom opery, to znáte, je notoricky známé. Phantom Londýna, možná patrně méně, můžete udělat pozvánku na tento vynikající muzikál? Tak tenhle muzikál, diváci, se jmenuje Phantom Londýna, protože je jedna záhadná postava v dějinách Londýna, která tím městem chodila a nikdo do dneška neví, jak vypadala. Phantom znamená přízrak. A vlastně je to příhoda, nebo je to příběh Jacka Rozparovače, který vlastně před těmi 100 a něco lety dělá ty svoje děsuplné činy. Takže vraždil prostitutky? Tak, já bych řekl, že to je muzikálový horor. Takže tajemno. V průběhu toho večera my vlastně hledáme mezi těmi hlavními postavami, kdo je ten vrah. Takže milovníci záhad, tajemství a příjemného mrazení v zádech? Já si myslím, že to je tak, jak by správný muzikál měl být, že to je zajímavá podívaná. Je to zároveň poutavý příběh, plný krásných melodií, jsou tam hezké ženy, udatní muži, no a je tam ten přízrak. Zjevně oceněno, takže potvrzuje tato krasavice vaše slova a já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji moc.